ještě mě nesměli v Lešanské postele. Zvony tak truchly mě, tak já podnes, něco za cibuli, něco za křem, něco za prvíme, něco za křem. Galinko, já tě srdečně vítám v Praze, drazí přátelé, dovolte mi, abych já vám představil známou ruskou spisovatelku, autorku víc než 40 knih, překladatelku díla Herbena, Němcové, Mikšíčka, Nerudy a dalších. A kdy jsem pocítila to, že pohádky jsou jako naší části. To je lekračně, ale to se stalo v Italsku. Žili jsme 3 roky v koncem toho tisíciletí na Lago di Como, jezero Como. A já jsem tam studovala italštinu, a k nám domů přicházela jedna mladá paní, žurnalistka, a ona vypadala jako normální ženská, mladá, z Evropy, a mluvili italsky. A jedenkrát ona mě ptala, protože to byl урок o tom, jak jde můj den. A já říkala, že утром встала, а шла нагору на прохаску до Рогаро, то се именовало то местечко на уже. А так делам каждое рано, а пак, а тогда. А она се изменила в обличии, а жекла, як то до Рогаро? Там жиє черт. Я сам селекла, же она, можна же она přijímal drogy nebo něco takového. A já jsem se ptal, jaký čert, prosím vás? A v ruštině to je v smysli čert, co vy víte v tu. A ona řekla, no jo, normální čert. A vy jste ho viděla? No já ne, já tam nechodím, proč bych tam šla, kde tam byli čert. А я сам жекла, але я там ходим, а нигде не видела того черта. А она жекла, так еще почкайте, так то увидите. А пак, я сам таки каждый рано шла до Рогаро, глядала того черта. Ниц не увидела, поужел. А где сам птала люди тих с Европской унии, они мне жекали, же йо, там жиє черт. Але можна же он не хоче мати зі мною конверсації, а так. А годні о том мислила. А се похопила, що цей черт, а та лісна жінка або водня, що вони екзистують. На просто не всіх людей можу бачити, а з ними мовити. Ну так що? Як říkal наш сватий, так був вельми знаний доктор медицини, а так і єпископ православний, то є наш власний гордина, Лука Воїно-Ясенецький, так він є святий, він říkal, що, ну йо, я моцкрат делав трепанації, а нігде там не видел ум. Боже. А моцкрат делал операції на серце,
a neviděl tam duši, ale to existuje. Tak to on odpověděl, kdy jeden tam čekist Peters z Latyčska ho ptal, proč, jestli Bůh existuje, proč ho nikdo neviděl. Ten odpověděl tak, že já neviděl ani ani svědomí. A i když tolikrát operoval. Takže když my neviděli těch Hastermanů a čertů, oni existují. A z toho jsem začala milovat tuto tému vůbec, jako tému. A k tomu šla ještě moja velká láska k Erbenovi. Erbenovi. A protože to je taková krása, a jej možno cítit jenom, když čteš Erbena, a ne ten překlad. A já jsem hrozně chtěla to přeložit do ruštiny, ale tak, aby ten, kdo bude to číst, cítil to, co cítím já. Erben byl genius, to je opravdu. Když máte věc, máte vztahy s geniusem, vy vždycky cítíte nějaké světlo, něco zvláštního. A i kdyby on jako tělesně zemřel, on existuje. To je takový fenomen. A jako náš Pushkin, my to čteme, on už давно не живе, а живе. Когда мы его цитим, а слышим, а наше сердце бьется так, как с него басни, так я сам хотела это делать так, а не инак, не формально приложить, а так, чтобы кто цитил. А когда я это делала, особенно в Берлине это был, этот поцит был, я мам там великий быт, а высокий, можно же то произошло, что я сам цитила некие божки, пшеханки, а нецо, как огромы, некая электрина шла, а то светло от каждого слова Эрбена. А я сам была всегда так взрушена от того, а сам старала о том, чтобы то шло так до руштины. И иной проблем был в том, что в накладательстве мне жекли, что то выдавать не буду, потому что то и поэзия, а басни никто не купит. Никто не купует, злашне, что что то за басник, никто его не видит. Никто его не видит. Так, я jsem řekla, že já to udělám v proze, jako naprosto povádku. To byla ostuda, ale já jsem tak hrozně chtěla, aby to bylo vydano a v ruštině, že já jsem slíbila, že udělám to jako obyčejní pohádky a udělali jsme smlouvu, že já přeložím toho Erbena a ještě jeho pohádky a Němcovu a tak dál. А буде велика книга. Я сам то уделала, а вона а перед цим, а то ж я толікрат рікала, але можна же не всіх не слышали туту погадку, але то є не погадка, то було так, же моє свідомі було нечисте, же я того Ерпена скоро забила. Тоже поезія так. Я сам мислила, що чоловік з нечистим свідомим завжди має це на так іну мишленку, що був такий Набоков, а він уділав то з Євгенієм Онегіним, він то переложив до англійщини в прозі, а ніц. Так я то так і уділав, а буде добре. Але мені це то не ліпило ніяк.
A potom jednokrát v noci ve sně ke mně přišel Erben, sám Erben přišel. Pravdu. Jako ten čert v Rogaru, ale přišel, já jsem ho viděla. A on plakal. Он плакал, а я сам похопила прочь. А он мне якобы же в руштине ten první, ту první басен, забжела матка до гробу дана. А он мне же в руштине. Мать умерла и взята могилой. Я сам запробудила, написала туту басен до папиру, а гнет заволала до накладательства, жекла, Катю, віде цо. Я сам днеска в ноці видела Ербена, а он плакал, а она уж на мне звикла, а жекла, ано, а проч? Я жекла, а про ту же он хотел то, як в басні. А она жекла, а коли там, мабуть, басні? Я жекла, ну, аспонь 9. То було як на трху, видеш? Я сам се мала жить, що 13. Аспонь 9, а такових малих баснячих. А вона же, ну, уділами то, але останній буде як в прозі. А ми то уділи, а перші видання було випродано гнет. Пак уділи друге видання, а там уж було о дві басні віць. Там уж був ten Златий Коловрат, його мам грозні рада, а Щедрий Ден. А грозні сам се бала працювати з загорожовим ложем, тому що то є тежка віць. Тежка, всехно було тежке. Але коли сам то уділила, я асі пол року на то йшло. Občas я сам мислила цілий день о одну строку, як то буде. А коли сам то уділила, я бричала, тому що то було красне. То було так красне в руштині, як в чештині. А я мам камарадку, ми з нею застудували на аспірантурі, ділали аспірантуру. А я вдецьки її волала, а жикала, Аню, брзи ке мне до кафе шоколадниця. Там я і читала баси, вона послухала, жикала, ну і от, я то добре, а теть то ще працює, ще вимислінецько. Так то була такова співпраця, а пак теть то се народило. То дітє ласки, можу ріць о тій книзі, а вона перед вами, а мислім, що вже сте у мене, а от моєї чештіни, а от мене, але я мам велику надію, що тато книга буде так облюблена в Руську, як я її мам рада, я її мам грозні рада, а була сам так щасна працювати над ній, що не можу жити, що то була праця, то була ласка, а щастя. Don't stop, yeah, boy. Don't stop, yeah, boy.
Nacházíme se tady v Ruském středisku vědy a kultury v Praze. Já tady vítám Vladimíru Vítovou. Vítám tady také Jiřího Klapku, který je tedy předseda České asociace rusistů a Česko-ruské společnosti. Dobrý den. Takže co se tady v Ruském středisku vědy a kultury tedy dneska dělo, křest nějaký? Dneska byla veliká událost, kterou máme všichni ohromnou radost. Dnes jsme prezentovali knihu Pověsti, mýty a legendy západních Slovanů, tedy Predání a mýfy i legendy západných Slavianů. Velkou knihu, která má více než 700 stránek. Jsou to překlady díla Karla Jaromíra Erbena, Boženy Němcové, Adolfa Weninga, Jana Nerudy a dalších do ruštiny. Je to největší kniha svého druhu, která v posledních letech v Moskvě vyšla. Obsahuje nejnovější překlad Kytice a překlady legend, mýtů, bájí a pohádek Čechů, Slováků, Slezanů, Rusínů, hornolužických, dornolužických Slovanů a Poláků. Je to kniha, v podstatě už třetí svého druhu, kterou vydala ruská spisovatelka Galina Markovna Livšic-Artemjevová, která je autorkou více než 40 knih, většinou tedy beletrie, a řady překladů. Kromě zmíněných autorů překládala i Ondřeje Sekoru, i mladé slovenské spisovatelky. Ona je veliký nadšenec, ona je ctitel Karla Jaromíra Erbena a ten její překlad byl, a to mě nesmírně těší, inspirovaný vydáním Kytice, které jsem pořídil před 7 lety u příležitosti 200. výročí vydání Karla Jaromíra Erbena. Vydali jsme Asociace rusistů a Česko-ruská společnost a Slovensko-český klub za přispění Ministerstva kultury jubilejní vydání Kytice v české, slovenské a ruské verzi. A od té doby v Rusku vznikly 3 nové překlady a tento je vlastně třetí. Můžu vám říct, že kniha, v které bylo poprvé obsaženo 9 balad, byla vyprodaná za měsíc, druhé vydání za 2 měsíce a toto třetí vydání je na trhu a prodává se teda první měsíc a jak říkala redaktorka knihy, velmi dobře se prodávám. A mě vám to až dojímá, protože tyhle ty naši čeští klasici jsou vydány v edici světové klasiky. Erben, Němcová, Neruda a další jsou ve stejné řadě jako Homer, Goethe, Hugo, Cervantes, Molière, Shakespeare. To je něco úžasného. Kdybych už v životě nic jiného nedokázal, já jsem spokojený. Výborně. Takže vidíme, že prakticky jsme to slyšeli i od paní Galiny, tedy od autorky překladu, že vlastně v Ruské federaci to žije, i ti naši umělci, buditelé, ale u nás to nějak zaspává. Má tu Vladimíra něco? To jsem právě chtěla říct, že je zajímavé, že v Rusku se můžou ti naši autoři zařadit mezi světové velikány. A jak paní Galina řekla, jako cizinka, tak u nás v obchodech není ani životopis Karla Jaromíra Erbena. Myslím, že tam není, to můžeme uvěřit, ani životopis ani Jana Nerudy. Není tam ani životopis určitě ani Boženy Němcové. A právě mně se zdálo zásadní to, co říkala, vždyť to byli vaši buditelé, takže vy spíte. No a to tak přesně je. Český národ, já mám pocit, že spí. Víte, já mám ten samý pocit a v podstatě se snažím celým životem proti tomu něco dělat. Na jednu stranu u nás ukazovat nejlepší příklady z ruské kultury, ať je to Puškin nebo Gogol,
nebo Bulgakov, nemluví o Čechovovi, Dostojevským a dalším. Ale na druhou stranu je ukazovat o tom, jak jsou naši klasici, řekl bych vůbec, umělci přijímaní ve světě. A to byla druhá část toho dnešního večera, která byla věnována prezentaci zpěvníků písně Československa. České, moravské, slezské a slovenské písně v ruštině. Já mám sbírku, řekl bych, našich písní, nebo písní Československa, chcete-li, které jsou v jazycích. V polštině, v ukrajinštině, v němčině, angličtině, ale taky maďarštině, čínštině a japonštině, jak jste dnes slyšeli, které žijí v tom prostředí, někde se ví, že to je česká píseň, a někde to vrostlo do domácího prostředí, jako například nejoblíbenější gruzínská píseň Suliko od autora Josefa Navrátila, který pocházel z Dobšic u Poděbrad, a tuto píseň zhudebnil na báseň knížete Cereteliho, a je to tedy původně staromoravská píseň. No a já jsem do toho zpěvníku, který jsme dneska prezentovali, dal písně, které mají ruský text. Ale to ne, že by někdo teď do ruštiny přeložil, ale ty písničky některé v tom ruském prostředí bytují třeba tisíc let. Jako třeba Hospodine pomilujny, kterou napsal, nebo která je přisuzována velkému hitmakeru svatému Václavovi, který je znám jako Adalbert Pražský. Ale jsou tam písničky i Lví silou, Letem sokolím, které tam přivezli čeští sokolové, kteří učili na ruských gymnáziích, nebo píseň, která byla považována jako hymna českých exulantů do Ruska. S Bohem buď údolí, vesničko Stopoli, ty stará kovárno pod jabloní, něco za cibuli, něco za křen, která končí, až výjdou hvězdičky, jak z úlu včeličky, budu kde cizině pro tebe lkát. No, a končí ten sborník písní Petěrburg mého drahého přítele Jaromíra Nohavici. A prosím vás, ten Petrohrad je do ruštiny přeložený celkem pětkrát. A řada ruských písničkářů, což není nějak příliš známo, ho má ve svém repertoáru. Ty písničky do toho Ruska přivezli především teda čeští muzikanti a čeští učitelé. A byly jich 10 000, tedy čeští, moravští a slezští. A můžete mě se zeptat, jak to bylo se Slovákama. No. No, mezi těma Slovákama moc učitelů nebylo. Ale představte si, že do Ruska cestovali olejkáři a šafranici. Olejkáři to byli lidi, kteří prodávali, někteří i vyráběli léčivé oleje a vozili je do Ruska. Na krosnách. No a ty šafranici ty prodávali šafrán, bylinky, samozřejmě, bylinky. No a představte si pozůstalosti Alexandra Sergejeviče Puškina, což taky není příliš známo, se našel zpěvník slovenských lidových písní z roku 1832, který právě ruský vězeb Srzněvský čerpal ze zápisů od těch olejkárů a šafraníků. A z těchto písniček čerpal Alexandr Sergejevič Puškin a je přesně známo, že to je v Rusalce, kde některé věci jsou inspirovány tedy slovenskou písní, a stejně tak v básni Ej husár. A tomuhle tomu se věnoval ruský vědec působící za první republiky u nás v Praze a v Bratislavě, Piotr Bogatyrjev, který udělal první překlad Švejka v roce 1927. Ten překlad je do dneška
citován, do dneška je používán, do dneška je vydáván. A do dneška je vydáván a v podstatě z toho roku 1927 tento překlad nebyl překonán. Výborně. Takže prakticky určitě jsou i ruské stopy nebo slovanské stopy tady v České republice a dříve v Československu slyšíme, že teď jsou tedy české, moravské, slezské a i slovenské stopy zase v Rusku, takže je vidět, že vlastně ty naše slovanské národy jsou propojeny, tak tu nějak to probíhalo, lidé chodili sem a tam za obchodem, za zkušenou a tak dále. Já se zeptám, jestli k tomu má něco Vladimíra. No, já jsem chtěla říct, že bych požádala svého spolužáka, pana Jiřího Klapku. Vlastně tenhle koncert byl také ke stému výročí republiky. Aby jsme si uvědomili to sepětí kultury. Čeští hudebníci na Rusy, to je jasné. Zasadili se o ruskou hudební kulturu, šéf Mariinského divadla, Velkého divadla, Kyjevského divadla, Oděského divadla byli Češi, učitel Alexandrova se jmenoval Oldřich Havránek, sedmistrunou kytaru vymyslel Čech profesor Sichra a tak dále a tak dále. Ale já chci říct toto, když vyšel první překlad Evžena Onegina, tak se z mladých kluků stávali básníci a jmenovali se Neruda, a jmenoval se Hálek, a jmenoval se Antal Stašek. Takže tady je vliv české literatury, ruské literatury a přímo Puškina na naši literaturu, protože my jsme měli Máchu, kterému nikdo nerozuměl. Ale u toho Puškina, ten Evžen Onegin, to plynulo a to jsou nepopiratelné stopy ruské kultury, ruské literatury v kultuře naší. Výborně, takže se nám ty kultury stejně prolínají. Samozřejmě. Chodí z Levoru, samozřejmě. Hudebníci na Rus. Samozřejmě, že ruský básníci tak to zase. Tak to takže to je paráda, to se mi líbí. Výborně. Tak děkujeme. S potěšením. Jiřímu Klapkovi a Vladimíře. Jedna Sokolová. Na druhé straně její partner Petr Šimáček. To je skupina Kapka. Vedle mě je syn Jan Klapka. Takže budeme združení Kapka a Klapka. Stojí rušna a širém poli, mrše se jí zelená. Od ní se pásce kůdra a se romanila. Od ní se pásce kůdra a se romanila. Proč mámila bez pásce Černo, a ten, keď mi byl nikdy nepoznal. A my černo,